Lubaše! Oh, ty ještě spíš. Aha. Vstáváme! Jakže dneska nedávají ulici? Tak, já jdu ven, jo? No bez mikiny rozhodně nikam nejdeš. A to čepice. No tak snad nepůjdeš v jedné mikině, tak si dej aspoň dvě. Čau. No ale... Čau, mami, dostal jsem jedničku. Čau, mami, z tématiky mám pětku. Co tady děláš? Takže diskotéka, jo? Takže kamaráde, tam kdyby nadýcháš a uvidíme, jestli ještě někdy někam půjdeš. No ale ten film, ten vypadá dobře. Ve 21.30. Tak na dnešek mám už program. Můžu ti dát oběd? Já dneska polévku nechci. Jako jak že si nedáš polévku? A jako kdo to bude jíst? Pořád mi to nebere. Jako, proč mi to pořád nebere? Policie, dobrý den, ráda bych nahlásila zmizení. Měl na sobě modrou mikinu, černé kraťase a Co? No, snad vyhlásíte pátrání, ne? Zlato! Jo? Koupila jsem ti něco na sebe. No, tobě to sluší. No a do té mikiny trošku dorosteš, no. Nechceš něčím pomoct? Ne, to je v pohodě, zlato. Tak jo. A few moments later. Tomhle do mě pořád vařím, uklízím a nikdo mi tady nikdy nepomůže.